Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Hledám novou trasu. Hledám novou trasu. Přepočítávám. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Odbočte vlevo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vpravo. Teď sjeďte. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit Přepočítávám trasu. Odbočte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Držte se vpravo. Nevadí, najdu novou trasu. Přepočítávám.
Hledám novou trasu. V novém objezdu použijte čtvrtý výjezd. Držte se vpravo. Teď sjeďte. Držte se vpravo. Držte se vlevo. Držte se vlevo. Držte se vlevo.
otočte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Držte se vlevo.
Posuňte se vlevo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Držte se vlevo.
zase vpravo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Tak tohle je skutečně konec.